Chci vás taky přivítat. Je to vtipné vítat domácí, že? Ale tady spousta taky návštěv. Chci vás přivítat na křtu Dana. Mám tu přednost mít krátké slovo, což se mi poslední dobou nedaří, být moc krátký. Ale vlastně nevím, kolik mám přesně minut, takže budu krátký obecně. A musím říct, že je radost se tady vracet. Ani ne, kolik to je? No, něco přes půl roku, že? Něco trošku víc. Skoro tři čtvrtě. A vracet se k mládeži, se kterou jsme studovali, a ke klukům, kteří se rozhodují pro křest. Vždycky mi to připomíná, že mělo smysl tady být těch předchozích 6 let. A když člověk vidí ty posuny lidí za těch 6-7 roků, tak hlavně třeba kazateli to dává takovou zpětnou vazbu, že to má smysl. Ale věřím, že se posouváme všichni, že to není jenom o tom, kdo ještě nebyl pokřtí, že se pokřtí, ale že každý z nás se za těch 6-7 let posunul. A jenom my víme, kam se posunuli. A ví to Pán Bůh. Ale o změnách a o posunech budu chtít chvilku s vámi uvažovat tady v tomhle zamyšlení. Protože jsem si všiml jedné zajímavé věci a všiml jsem si nejenom v Biblii, ale taky u Dana. A nejenom v Biblii a u Dana, ale u každého z nás. U někoho víc viditelně, někoho méně. A sice, že máme dobrá období, a taky máme období jaká? Horší, že? Ještě lepší. Někteří mají ještě lepší. Takových lidí jsem si ještě moc nevšiml, ale díky Pánu za ně. A já vám přečtu několik textů, které jsou před a které jsou po. A všechny jsou buď z Evangelií nebo ze Skutků. Když čteme o učednících před smrtí Pána Ježíše Krista, v ten poslední večer nebo v těch posledních dnech před jeho smrtí, tak víte, co oni řešili podle Lukáše 22-24? Vznikl mezi nimi také spor, kdo z nich je asi největší. To znamená, máte apoštoly, to nejsou nějací bezvýznamní lidé, to jsou lidé, které vybral Pán Ježíš Kristus. A mezi nimi vzniká spor, kdo z nich je king. Kdo z nich je nejlepší? Kdo bude sedět po pravici? Kdo bude sedět po levici? A hádají, až jim Pán Ježíš musí umýt nohy, aby se sklidnili. Aby si uvědomili některé věci. To je před. Po ukřižování a po na nebe vstoupení Pána Ježíše, tyhle ty stejní lidi, o nich se píše ve Skutcích v páté kapitole 40. a 41. verš následující. Židé zavolali apoštoly, zmrskali je a přikázali jim, aby nemluvili v Ježíšově jménu a propustili je. Oni tedy šli z velrady a radovali se, že byli uznáni za hodné, aby byli potupeni pro to jméno. Nezdá se vám, že to jsou jiní lidé? Že to je nějaká jiná skupina? Že to byla nějaká zvláštní skupina učedníků před a ještě zvláštnější skupina učedníků po? Nejdříve zápasí, kdo z nich je největší? Kdo z nich bude rozhodovat mládeži? Jestli to bude Bušíně nebo Šumper? A potom? Samozřejmě, že Bušíně, ale... ale duch soupeřivosti, duch touhy prosadit si svou, a poté ti stejní lidé nejenom, že snáší rány, ale oni se radují, že můžou pro Krista trpět. Co to s nimi je? Jak se to může stát? Druhé před a druhé po. To před se nachází v Matoušu 26. kapitole, 69. až 74. verš, a píše se o Petrovi, ten známý
Příběh. Petr seděl venku na dvoře, pán Ježíš Kristus mezi tím je už vyslýchán. Přistoupila k němu jedna služka a řekla, také ty jsi byl s Ježíšem Galilejským. Ale on to přede všemi zapřel, říká jen, nevím, o čem mluvíš. A když on vyšel k bráně, spatřila ho jiná a řekla těm, kdo tam byli, i tenhle byl s Ježíšem Nazareckým. A on opět zapřel s přísahou, neznám toho člověka. Za chvilku přistoupili ti, kteří tam stáli a řekli Petrovi, skutečně i ty jsi z nich, vždyť i tvá řeště prozrazuje. Tehdy se začal zaklínat a hlavu přísahat, neznám toho člověka. A hned na to zakuprhal kohout. To bylo před. Po skutky 4. kapitola, 13. verš a 18. až 20. Když pozorovali Petrovu a Janovu smělost a zhledali, že jsou to lidé neučení a prostí, žasli. Poznávali je, že bývali s Ježíšem. Zavolali je a přikázali jim, aby vůbec veřejně nemluvili ani neučili v Ježíšově jméno. Petr a Jan jim odpověděl, posuďte, zda je před Bohem správné, abychom poslouchali vás více než Boha, neboť my nemůžeme nemluvit o tom, co jsme viděli a slyšeli. Je to ten stejný Petr? Před a po. Nejdřív ho prozrazuje nějaká služka. Prozrazuje ho, že mluví krátce, někde z Galileje, tak ho poznají ze severu, že je? A on zapírá. Nikdy se mu neznal, co blázníte. A potom ho taky poznávají, že byli s Ježíšem, ale podle toho, jak furt mluví o Ježíši, a dokonce řeknou, tak to se mnou poslouchat víc lidí než Boha, tak sami posuďte, že to je hloupost, to ponaslete. A šli pryč. Před a po. Třetí před a po. Tohle před je už po ukřižování, ale je to před. Když byl večer téhož dne, je to Jan 20.19, když byl večer téhož dne, prvního v týdnu, kdy byl Pán Ježíš zkříšen, učedníci byli ze strachu před Židy zhromáždění za zavřenými dveřmi. Máme tady skupinu lidí, kteří se fakt bojí o svůj život. Protože jejich pán byl ukřižován, ale to, co ještě nechápou, je, že už minimálně takových 12-15 hodin je vzhůru. Byli ze strachu před Židy za zavřenými dveřmi. Po skutky 5, 7 až 21, 17 až 21 a 26 až 32. Tu povstal velekněz a všichni, kteří byli s ním, strana Saduceů, a byli naplněni žárlivosti. Vstáhli na apoštoly ruce a vsadili je do veřejného vězení. Pánův anděl však v noci otevřel dveře vězení, vyvedl je ven a řekl, jděte, postavte se v chrámě a mluvte k lidu všechna slova tohoto života. Když to uslyšeli, vešli za osvitu do chrámu a učili. 26 až 32. Pak pro ně velitel se služebníky šel a přivedl je, ale bez násilí, báli se totiž lidu, aby nebyli ukamenováni. Když je přivedli, postavili je před velradu a vlekně se jich otázal. Výslovně jsme vám přikázali, abyste neučili v tomto jménu. A hle, naplnili jste Jeruzalém svým učením a chcete na nás uvést krev toho člověka. Petr a apoštolové odpověděli. Boha je třeba poslouchat více než lidi. Bůh našich otců probudil z mrtvých Ježíše, kterého jste vy pověsili na dřevo a zabili. Toho Bůh jako vůdce a zachránce vyvýšil na svou pravici, aby dal Izraeli pokání a odpuštění hříchu. My jsme svědkové těchto slov i Duch svatý, kterého Bůh dal těm, kdo ho poslouchají. Je to možná pár měsíců, co byli zavřeni za zavřenými dveřmi ze strachu před Židy. A teďka, když je z chrámu a z nádvoří vyhodí dveřmi, tak lezou zpátky oknem. A zase učí. Čím to je? Jak je možné, že se s člověkem stane něco takového? S člověkem, který zapírá Ježíše, který soupeří a prosazuje své ego, s člověkem, který je ustrašený a schovaný, aby náhodou někdo nevěděl, nezjistil, neviděl, že je věřící a že je následovník Ježíše, z takového člověka, z takové skupiny lidí se stane mávnutím kouzelného proutku, skupina lidí,
učedníci, kteří vykřikují na náměstí a všem to cpou, jak milují Pána Ježíše Krista, jak je jejich spasitel. Až tak, že někteří nemůžou vystát a zavírají do vězení, bičují je a oni se radují a říkají, to je super. O tom se nám ani nezdálo, že to bude tak dobrý. Pointa tohohle srovnání je právě ve snaze poukázat na to, že my dokážeme být v různých obdobích života úplně jiný. A různý. Jednou říkáme, Ježíši, nikdy bych tě nezapřel, půjdu s tebou i na smrt. A o pár hodin později se chráníme a říkáme, já jsem toho člověka neznal. Jasně, že nevěřím. Jednou jsme úplně mimo, po druhé jsme zapálení pro Krista. Jak se to může stát? Jak je to možné? Jediný rozdíl je v tom před a po, jestli jsme ve spojení s Ježíšem Kristem, anebo ne, jestli jsme naplněni jeho duchem, anebo ne. Protože to, co se stalo mezi tím před, co se stalo mezi tím po, bylo, že Duch Boží sestoupil o letnicích na ty, kteří před byli nepoužitelní, na ty, kteří byli před jedno velké ego, na ty, kteří byli před ustrašení. A z těchto stejných lidí Duch Boží proměnil jejich mysl, jejich srdce na ty, kteří milovali Krista. A byli ochotní na smrt. A někteří zemřeli přímo kvůli němu. A to, co chci říct i tobě, Dane, že i ty, stejně jako já, stejně jako my všichni, jsme kolikrát v nepoznání. Třeba v dobrém, a třeba ve zlém. Když nám někdo řekne, já tě nepoznávám, co to s tebou je? To bývá často v tom zlém, že? A nebo když přijde rodič, přijde kamarád a řekne, ty jsi nějaký jiný. A řeknu to v tom dobré. To jediné, co nás může držet daleko od toho před, a co nejblíž tomu po, je Duch Boží. A je sám Pán Ježíš Kristus, kterého se ty rozhodl dneska veřejně následovat. Křest není pro dokonalé lidi. Podmínkou křtu není dokonalost. Podmínkou křtu není to, že budeme všichni po. A potom se můžeš pokřtit. Mimochodem všichni z nich byli pokřtěni před. Dokonce předtím před. Jako nedokonalí. Možná viděl říct, že křest je pro ty, kteří prožijou hluboké vnitřní obrácení, a je to pravda, ale všimněte si, že apoštol Petrovi říká, Pán Ježíš, po svém vzkříšení, Petře, až se jednou obrátíš. On mu to řekl a ten člověk byl několik let pokřtěn. Až se jednou obrátíš. Křest je pro ty, kteří se učí v životě chodit duchem. Následovat Ježíše Krista. Ve své nedokonalosti. Ve svých výkydech. Ve své nevěrnosti. Ve svých slabostech. Aby potom mohli být před ostatními k nepoznání. Ideálně v tom dobrém. V tom dobrém, že lidé poznají stejně jako u těch apoštolů, že jsme byli s Ježíšem. A že Ježíš je v nás. Že On je s námi. Že s námi je Bůh. Každý z nás má někdy lepší a někdy horší období, nevím, které máš zrovna ty, nevím, které máme zrovna my, jak jsme tady. Ale to nás nedefinuje v Božích očích. V Božích očích je to
co nás definuje, že jsme jeho děti, protože jsme ho přijali, Krista, jako svého pána. A proč jsme se rozhodli následovat. A každé dítě má někdy horší a někdy lepší období. Z nás nikdy sám o sobě duchovní nic dobrého nevzejde. Vždycky to lepší, co budeme mít, je ovoce Božího ducha. Ať už jsme v jakékoliv oblasti, v jakékoliv fázi našeho života, ať už nahoře nebo dole, vždycky řešení je být blízko Pánu Ježíši. Maminka mi říkala, že když se měla křtít, tak si říkala, já už nikdy nechci zřešit. Věřila tomu. A říkala si, to je tak krásné být čistý, ještě umytý i tou vodou. Já už nikdy nechci. Nevím, jak dlouho jí to trvalo. Ale asi neprozradím tajemství, když řeknu, že zřešila. A nenechme se zmalomyslený, nenech se ty zmalomyslený tím, že ti přijdou horší dny. Přijdou. A neříkám to proto, aby si řekl, že to je v pohodě. Tak teďka žiju, jak žiju, protože Dan řekl, na křtu to přijde. Jenom věc, že v každé té chvíli, i když ti bude hůř, i když možná budeš Krista zapírat, on ti miluje. A chce tě znovu přitáhnout zpátky. Chce každého z nás znova přitáhnout zpátky. Kámen úrazu v životě věřícího člověka může být to, že i v dobrém, myslí to fakt dobrém, se zaměří sám na sebe, jak je. I v tom, co ho štve a co ho mrzí. Ne nějaké píše, ale že si bude uvědomovat, co všechno dělá špatně. Až ho to srazí na zem, až bude Satan připomínat, kolikrát si zapřel. Vždycky se podívej na Pána Ježíše Krista, protože on je jistotou našeho spasení, ne náš výkon. Je to jen on. V přísloví se píše, že spravedlivý 7x padne a však znovu povstává. Ale ničemu ve nepovstanu. Spravedlivý 7x padne, když se učí chodit. Protože křesťanství a učednictví je chůze. Je to následování. A každé dítě, když se učí chodit, tak spadne víc než 7x. A Ježíš Kristus má radost z toho, když se učíš chodit. Protože všichni ostatní leží na zemi. A když leží na zemi, tak nemůže spadnout. Že? Uvažuj nad tím, že on tě miluje a dělá mu radost, že chodíš. I když někdy zakopneš, i když někdy zavoráš, i když někdy ta chůze bude vypadat všelijak, takže jdeš hledat za ním. A on je mocen nás z toho před dostávat do toho po. Tím, že budeme naplňováni duchem. Dokonalý ve smyslu toho, že se nemáme kam posunout a zemi nikdy nebudeme, protože posouvat a růst, to se budeme posouvat a růst celou věčnost. Ty nemáš dojít do nějakého 100% a tam si říct, už jsem připravený, teď už můžu jít do Božího království. Ty máš prostě v každé chvíli následovat. Je to i pro nás pozbuzení. Následujeme Pána Ježíše Krista. Pokud jsme spadli xkrát, on dokáže odpustit všechno, co mu vyznáme. A dokáže se nás použít o to víc, protože o to víc budeme pokorní. O to víc budeme soucitní s ostatními, kteří dělají chyby. O to víc budeme církví, která chybujícího člověka neostřeje, ale která ho pozvedne, když bude chtít. Bude toužit jít dál. Věřím, že takovou církev máš i tady v Šumperku. Rodinu, která tě zná od mala a která tě zná i v těch situacích před, ale věří, že čím dál tím víc tě poznává i v těch chvílích po. A že čím dál tím víc takových situací bude na tobě vnímat. Ale tím, že upadneš, tím, že nebudeš znát dokonalý,
si myslím, že tady nikoho z nás nepřekvapíš. Protože tě teda znám. Jsi nějaký zna pánu. Ale chci, abys věděl, že na to myslíme. A že máš naši podporu. Protože i s námi to Pán Ježíš nezdává. Kdyby to nefungovalo, tak já nemůžu být kazatel. Standa nemůžu být starší sboru. A nikdo z nás nemůže sedět na těchto židlích. Je to vždycky a jenom Boží milost. Amen.